dalších fakult představí, pokud se nepletu, paní doktorka Jana Krejčíková. Tímto ji vítám, předávám jí slovo a vám všem děkuji za to, že jste si našli čas na dnešní sobotní den celoživotního vzdělávání na Univerzitě Karlově. Děkuji za uvedení. Dobrý den, vážené dámy a pánové. V úvodu bych ještě chtěla poděkovat za pozvání pořadatelů této akce a možnost prezentace kurzu nebo programu celoživotního vzdělávání na první lékařské fakultě. První lékařská fakulta má určité specifikum, protože nabízí programy celoživotního vzdělávání v podstatě podle dvou odlišných právních předpisů. Tou první skupinou programů jsou kurzy, které jsou organizovány v souladu s paragrafem 60 vysokoškolského zákona. Těmi já potom v té prezentaci začínám. A ta druhá skupina jsou programy celoživotního vzdělávání, které jsou zase naopak v souladu se zdravotnickou legislativou, tedy zákony, které jsou zásadní pro naše zdravotnické pracovníky, lékařské i nelékařské. Je to zákon číslo 95 o získávání odborné a specializované způsobilosti lékařů, zubních lékařů a farmaceutů, a pak v případě nelékařských zdravotnických povolání je to zákon číslo 96 o nelékařských povoláních. K této druhé skupině bych předeslala, že celoživotní vzdělávání podle těchto dvou zdravotnických zákonů je zásadně povinné. Proč povinné? Samozřejmě žijeme v moderní době, v době informační exploze ve všech oblastech medicíny, kdy dochází k exponenciálnímu růstu nových poznatků a již dnes vznikají prognózy o minimální využitelnosti poznatků získaných v průběhu vysokoškolského studia. Já jsem osobně slyšela myšlenku profesora Salvatore z Itálie, který říkal, že poločas rozpadu vědeckých poznatků, medicínských poznatků se neustále zkracuje. U dynamických oborů je to 3 až 5 let. Takovým dynamickým oborem je třeba klinická biochemie nebo farmakologie. U ostatních oborů je to cirka 8 let. Takže vidíte, i tady z toho samozřejmě vyplývá požadavek na celoživotní vzdělávání a pan profesor Salvatore také řekl, že lékař, který se po ukončení vysokoškolského studia kontinuálně, pravidelně nevzdělává, ztrácí tedy ten objem svých získaných poznatků až na 1/8 během 15 let. Takže ta informace je trošku taková výhružná, ale určitě je potřeba celoživotní vzdělávání prosazovat, protože kromě té informační exploze samozřejmě na druhé straně přirozeným úbytkem paměti, zapomínání se v podstatě vytrácejí některé zásadní poznatky a tím se vlastně rozevírají nůžky v mezerách požadovaných poznatků. Proto je potřeba nejen tedy zdravotnické pracovníky, ale všechny, kteří chtějí být in ve svém oboru, je potřeba motivovat ke vzdělávání a v zahraničí dneska je naprosto běžné, že vlastně studenti již na základním studiu, tedy v pregraduálním studiu, jsou motivováni k celoživotnímu vzdělávání a pozornost je soustředěna na vytváření návyku pro celoživotní vzdělávání. Celoživotní vzdělávání v medicíně v zahraničí tam se používá tedy termín continuing professional development, tedy opravdu profesionální rozvoj, tedy nejde jenom o rozvíjení a udržování, obnovování poznatků, ale opravdu o osobnostní rozvoj a profesionální rozvoj.
Ve zdravotnictví samozřejmě existuje plno pobídek, ať už finančních či nefinančních. U lékařských i nelékařských profesí je to ještě navíc kreditní systém, což je jednak profesní legislativa, stavovské předpisy, které vlastně udělují určitý počet kreditů za absolvování akcí celoživotního vzdělávání a podobně je to u nelékařů i vyhláška Ministerstva zdravotnictví. Takže tyto kreditní systémy jsou také takovou hnací silou pro další celoživotní vzdělávání. No a já bych začala prvním tím programem, na který, myslím, první lékařská fakulta může být velmi pyšná. Pan docent Scholz už tady uvedl, že vlastně patříme k jednomu z nejstarších organizátorů tohoto programu pro seniory. 13. října, tedy v pondělí, budeme mít další výročí, kdy byla tedy slavnostně v aule, to je autentická tedy fotografie z 13. října 1987, byla zahájena Univerzita 3. věku. Jak už tady bylo zmíněno, i jméno tedy toho, který se nejvíce zasloužil o zřízení Univerzity 3. věku, tedy profesora Pacovského, tehdejšího přednostu 3. interní kliniky a hlavně děkana Fakulty všeobecného lékařství, takže jeho zásluhou vlastně celý ten program byl zahájen. O program, organizaci po celou dobu až do roku 2012 se staral pan profesor Nečas a dalšími obětavým organizátorem byl tedy bohužel jenom z polovičky. Na fotografii pan docent Neuwirth, tehdejší přednosta geriatrické kliniky, který vlastně jako velmi významný gerontolog i dost značnou měrou zajišťoval program těchto kurzů. Takže zpátky tedy Univerzita 3. věku vznikla tedy již v roce 1987 jako dvouleté studium, které nemá profesní charakter, což už tady také zaznělo, ale má tedy zdravotnický charakter, je založená na teoretické bázi medicíny a aktuálních informací, novinkách z medicíny, a je určena tedy pro seniory, pro občany postproduktivním věku, a zejména proto, aby uspokojili svoje potřeby, svoje zájmy. Je až obdivuhodné, jak seniori prožívají toto studium, zejména ti, kteří neměli možnost na vysoké škole studovat, tak je pro ně úžasný zážitek se dostat právě do auly a studovat v prostorách Univerzity Karlovy. Toto studium je ukončeno vydáním diplomu, tedy v dřívějších letech, v současné době tedy osvědčení o ukončení studia slavnostní promocí v aule Karolína, což tady také už bylo uvedeno, což je zase úžasný dojem pro tyto studenty. Tuto fotografii jsem tady uvedla záměrně, protože je velmi dobře známo, jaký je přístup studentů, těch mladých studentů v pregraduálním a postgraduálním studiu a studentů seniorů, pokud jde o obsazování prostor učebny. Takže vidíte, že první řady jsou naprosto plné, na rozdíl od studentů, které známe z našich denních studií, kde si zásadně obsazují zadní řady. Takže to je určitě ti, kdo učí, mi dají za pravdu, že to takto funguje. Studenti U3V dostávali výkaz o mimořádném studiu na vysoké škole, tehdy to nebylo studium celoživotní a vedené jako mimořádné studium.
Toto je zase historicky velmi cenný doklad. Je to opravdu doklad jedné z prvních účastnic Univerzity 3. věku, která zahájila své studium v roce 1987. No a tím jsme se dostali vlastně do současnosti. Pan docent Šolc už tady uvedl programy, které nabízí první lékařská fakulta. Takže v prvním ročníku ve školním roce nebo akademickém roce 2014-2015 jsou to tematické celky nebo cykly označené jako biologie člověka v zimním semestru, který již byl zahájen 1. října každou středu a potom v letním semestru je to druhý cyklus biologie člověka 2. Zase tam máte uvedený výběr témat, které jsou obsaženy v obou těch cyklech, ať už je to vývoj organismu, filogeneze člověka, fyziologie stárnutí, akutní stavy a první pomoc, což je určitě velmi důležité pro seniory. A v tom druhém semestru potom jsou to témata člověka, lokomoce, organismus a výživa, zdravá výživa ve vyšším věku, medicína a historie. Garantem těchto současných programů u 3V je paní profesorka Eva Topinková, která je přednostkou geriatrické kliniky a takže zase k seniorům má nepochybně velmi blízko. Tady je program toho druhého ročníku, který tedy začal 2. října a letní semestr začíná 12.2. Tento cyklus je označen jako biologické principy péče o zdraví a zase se jistě můžete podívat na velmi atraktivní témata, nejen pro seniory, pro které jsou nepochybně velmi užitečná. Zase druhý ročník výuka se odehrává každý čtvrtek v odpoledních hodinách v posluchárně našeho Ústavu vědeckých informací. No a tady je současný výkaz o studiu, takhle vypadá lépe, ten snímek naskenovaný není moc dobrý, ale ten originál je skutečně lepší, takže to je už doklad o průběhu studia v rámci celoživotního vzdělávání. V roce 1987 tedy byla u 3V zahájena, ale již první absolventi byli velmi nadšeni tímto programem a v podstatě si vyžádali pokračování jakési formy dalšího vzdělávání a tak od školního roku 1991-1992 byl vytvořen takzvaný klub absolventů, který byl určen pouze tedy pro absolventy těchto 2 ročníků předchozího u 3V. A tyto programy jsou jistě pestřejší a jsou zaměřeny především na novinky lékařských věd. V zimním semestru od 7.10. zahájeného je cyklus přednášek neurologie, v letním semestru je to pak cyklus přednášek v oblasti genetiky. Detailní programy, jak tedy programu U3V, tak klubu absolventů můžete najít, získat na našem stánku anebo samozřejmě na webu naší lékařské fakulty a v Karolínce. Ještě pro zmínku v roce 2013 byly v rámci klubu uspořádány cykly přednášek také na velmi zajímavá témata současné možnosti léčby kardiovaskulárních onemocnění a prevence a seniorský věk. A teď, jak je možné se přihlásit do programu U3V? Přihláška se podává osobně
na studijním oddělení první lékařské fakulty od 1. června až do naplnění kapacity 75 míst. Podle informací studijního oddělení ještě je v současné době nějaké volné místo, takže pokud by někdo měl zájem, může se ještě přihlásit u paní inženýrky Kasalové. Pokud jde o přednášky v rámci klubu univerzity 3. věku, tak tam není počet nějak limitován, je v podstatě omezen pouze na prostory učebny, posluchárny. Tyto kurzy jsou v podstatě bezplatné, je tam u toho dvouletého cyklu U3V je pouze takový zahajovací poplatek 500 korun. U klubu U3V je pouze poplatek roční za 50 korun. Takže stále možnost je účastnit se v těchto akcích první lékařské fakulty. A teď přicházíme k jiné věkové kategorii a to jsou vlastně nejmladší potenciální uchazeči o studium na první lékařské fakultě. To jsou ti, kteří se chtějí zodpovědně připravit na přijímací pohovory a na vstup na první lékařskou fakultu. Již od roku 1999 naše fakulta tedy připravuje takzvané přípravné kurzy, kde jsou uvedeny přednášky z fyziky, chemie, biologie a latiny a připravuje tyto kurzy vlastně ve 2 verzích. Jedna verze je vlastně v průběhu týdne, každý týden, každé pondělí a úterý v podvečerních hodinách, a nebo druhá verze je vlastně formou měsíčních soustředění, vždycky v sobotu během tedy těch dopoledních výukových hodin. Tato druhá verze je samozřejmě vhodnější pro mimopražské zájemce, aby nemuseli každý týden tedy jezdit do Prahy. Cena kurzu je 7 000 a toho všedního a toho měsíčního je tedy potom 5 000. Zase stejně jako u programu U3V, toto studium nemá tedy profesní charakter, neopravňuje absolventy k žádné činnosti, žádným výkonům a získávají zase jenom osvědčení o absolvování kurzu. Do toho kurzu v případě tedy volných míst počet není omezen, ale v případě volných míst učebně ještě možné přistoupit v průběhu toho školního roku. Přihláška na rozdíl od U3V je pouze tedy formou elektronickou a je tedy možnost přihlášení je závislé na platbě, provedené platbě, takže na to je potřeba upozornit. Informace zase pracovnice studijního oddělení paní Martina Línová poskytuje. A tady jsou pro informaci počty posluchačů v těchto 2 typech programu celoživotního vzdělávání. Vidíte, že pokud jde o přípravné kurzy v loňském školním roce a letošním školním roce, ty počty se trošičku liší, tedy ubylo nám studentů v přípravných kurzech. Je to zřejmě tím, že nejen další lékařské fakulty, ale i jiné vzdělávací agentury nabízejí takové přípravné kurzy na medicínu. Pokud jde o počty současných studentů univerzity 3. věku, tak ty počty jsou samozřejmě se kontinuálně zvyšují a ten zájem samozřejmě převyšuje kapacitu našich učeben. Takže což je velmi samozřejmě dobře a jsme za to rádi. Kromě přípravného kurzu první lékařská fakulta nabízí jenom pro omezené, velmi omezené počty, spíš jednotlivce, kurzy, placené kurzy, teoretické základy medicíny, teoretické základy dentální nebo zubní medicíny, teoretické základy fyzioterapie, teoretické základy nutričního terapeuta a teoretické základy adiktologie. Tyto kurzy vlastně jsou určeny pro
pro absolventy přijímacích zkoušek, kteří se jen těsně nedostali mezi přijaté studenty. Takže proto jsou to opravdu jenom ty minimální počty. Tito studenti nebo tito účastníci kurzu studují společně tedy s řádnými studenty vlastně všechny předměty, které jsou totožné se studijním programem mediků a jejich povinností je na konci prvého ročníku úspěšně složit všechny závěrečné zkoušky, aby mohli pokračovat potom do druhého ročníku. Všechny organizační platební podmínky těchto kurzů nebo této formy vzdělávání jsou vždy stanoveny opatřením děkana, které je vydáváno v průběhu prázdninových měsíců. Zase detailní podmínky jsou tedy na našem webu a i v Karolínce, eventuálně zase paní Martina Línová na studijním oddělení první lékařské fakulty. No a teď jsem u té druhé velké skupiny celoživotního vzdělávání, které tedy probíhá na první lékařské fakultě. A to je to povinné vzdělávání lékařských a nelékařských zdravotnických pracovníků, tedy již vlastně hotových lékařů a nelékařů, kteří mají ze zákona povinné celoživotní vzdělávání. Toto vzdělávání je vlastně nejmladší, i když už vlastně řadu let je realizováno na lékařské fakultě. Jednak bylo zahájeno v rámci Ústavu všeobecného lékařství v roce 2000, později ve zřízeném samostatném oddělení pro doškolování lékařů vedeném panem docentem Bartuňkem a od roku 2011 bylo toto oddělení přejmenováno na oddělení specializačního a celoživotního vzdělávání a to v souvislosti s převedením specializačního vzdělávání na lékařské fakulty. Takže kromě celoživotního vzdělávání jsou zde také pořádány povinné kurzy specializační a zejména tedy atestační zkoušky lékařů. Cílovou skupinou jsou tedy tito všichni zdravotničtí pracovníci, kteří si mohou u nás tedy vybírat účast v různých druzích seminářů, kurzů, workshopů, sympozí, konferencí podle jednotlivých oborů, podle aktuálních témat, potřeby těch jednotlivých lékařských oborů. Kurzy jsou monotematické, polytematické, ale i multiprofesionální, tedy pro řadu kategorií zdravotnických pracovníků. Výstupem těchto vzdělávacích akcí vlastně jsou v podstatě potvrzení o absolvování o osvědčení o absolvování. Jen výjimečně jsou požadovány úspěšně absolvované testy na konci tohoto studia nebo na konci té akce. Ale co je důležité, v těchto všech potvrzeních jsou právě uvedeny kreditní body, které odsouhlasuje příslušná profesní organizace. V případě lékařů je to Česká lékařská komora, která má svůj kreditní systém stanovený stavovským předpisem a organizátor vzdělávací akce pro lékaře musí požádat vlastně Českou lékařskou komoru o registraci, zaplacení poplatku za tuto registraci, abychom mohli lékařům potom kredity na jejich potvrzení přidělovat. Ty kredity jsou velmi důležité, protože lékaři mají povinnost během 5 let nazbírat 150 kreditů, aby mohli požádat Českou lékařskou komoru o diplom celoživotního vzdělávání, který si potom mohou pověsit na stěnu ve své ordinaci. Nabídka kurzů je velmi rozmanitá na naší fakultě. Zase v nabídku dostanete na našem stánku tady v Křížové chodbě. Organizační a platební podmínky jsou zase stanovené opatřením děkana. Není tajemství, že zpravidla samozřejmě závisí poplatek na kalkulaci, nákladech, ale zpravidla tedy ta částka je 950 korun za den.
Přihlášky, to je důležité, jsou možné v podstatě pouze přes portál www.acvz.cz. Informace a kontakt je přes paní Evu Svobodovou, která sedí také tady v této posluchárně a určitě nabídne své služby i u stánku. Já jsem tam ještě, kromě těch možných oborových kurzů, tak bych chtěla ještě zdůraznit, že na naší fakultě po letech takzvaného kurzu pedagogického minima jsou v současné době pro pedagogy nabízeny velmi atraktivní kurzy prezentační dovednosti pro pedagogy, kde mají možnost vlastně získávat a eventuálně zvyšovat svoje pedagogické kompetence. A tato fotografie je vlastně ukázkou, jak ta výuka v rámci tohoto kurzu probíhá. A pro dokreslení, abyste věděli, jakém objemu tedy naše fakulta nabízela a nabízí tyto kurzy celoživotního vzdělávání pro zdravotnické pracovníky, zejména tedy pro lékaře. Takže v období prvních 6 let to bylo cirka 67 kurzů za rok a téměř více než 3,5 tisíce účastníků. A v posledních letech tedy se ty počty kurzů i účastníků stále zvyšují. Jednak je to tedy i tou povinností absolvovat kurzy celoživotního vzdělávání, takže v současné době máme cirka 150 takových kurzů ročně a cirka 6,5 tisíc účastníků. Co říci na závěr? Již na začátku jsem řekla, z čeho vychází potřeba celoživotního vzdělávání ve zdravotnictví, ale ono je to nepochybně i ve všech dalších oblastech, na vysokých školách a ve všech oborech. Takže vlastně podmínkou je udržování neustálé kompetence k výkonu zdravotnického povolání. Takže z toho vyplývá opravdu velmi akutní a aktuální požadavek organizovat celoživotní vzdělávání pro tyto profese. Celoživotní vzdělávání navíc ještě zajišťuje osobnostní a profesionální rozvoj, zvyšuje i osobní ambice, zajišťuje vyšší stupeň osobního uspokojení, zvyšování sebedůvěry. Všechny kurzy dneska jsou organizovány, jsou pojímány v podstatě jako společenská událost, která umožňuje v rámci komunikace vyměňovat si názory, zkušenosti, navazovat nová přátelství. Kurzy celoživotního vzdělávání mají za cíl i seberealizaci v různých oblastech účastníků. A teď se jenom vrátím zpětně zase k panu docentu Neuwirthovi, který dlouhá léta se podílel na organizaci kurzu U3V a prováděl hned po tom prvním cyklu dotazníkové šetření, kde účastníci v podstatě uváděli všechny tyto charaktery celoživotního vzdělávání nebo pozitiva celoživotního vzdělávání. Takže u těchto účastníků U3V ještě navíc byl uváděn subjektivní pocit mladšího věku a lepšího zdraví. Možná, že bychom to mohli uvádět i u ostatních kurzů, nejenom u kurzu U3V. A ještě jeden krásný výrok pana docenta Neuwirtha, který se mi moc líbí. Studium U3V působí jako pravé geriatrikum, lék proti stárnutí. A já věřím, že kurzy celoživotního vzdělávání jsou lékem proti stárnosti v jakékoliv věkové skupině. Takže děkuji vám za pozornost, děkuji samozřejmě i svým spolupracovníkům, kteří mi pomáhali s touto prezentací a věřím, že se potkáme určitě na některé z dalších akcí celoživotního vzdělávání, zejména pochopitelně na první lékařské fakultě. Děkuji.